Veterán druhé světové války a politický vězeň pan Václav Čiřovský je nositelem řady vyznamenání Československa, České republiky, Slovenska a Ruské federace. Do odboje v protektorátu vstoupil jako spojka mezi odbojem a sovětskými parašutisty. Když mu hrozilo zatčení gestapem, parašutisté zprostředkovali jeho odjezd z protektorátu německým ešelonem. Po dvou dnech jízdy byl vlak přepaden na Ukrajině partizány, on zatčen, odsouzen k trestu smrti, ale prokázal se heslem, které dostal před cestou a tím se zachránil. Protože jsem měl civilní oděv, jo, a nebyl jsem Němec, tak mě dali pryč, ty čtyři Němci byli zastřelený a mě dovezli do té stří, kde měli oni to sídlo, takový ty partizáni, víte, kde měli. Tam byl vycvičen a 4 měsíce bojoval na frontě. Bohatě využíval znalosti němčiny a po vyhlášení slovenského národního povstání se účastnil bojů. V říjnu 1944 v uniformě německého vojáka přišel do Brna jako spojka a zpět k jednotce. Poslední dny války už byl opět doma v Nechanicích a pomáhal při ozbrojování německých posádek. Svůj život radikálně změnil a požádal o propuštění z armády v říjnu 1948. Přihlásil se na ČVUT a začal studovat architekturu a pozemní stavitelství. Dostudoval, byl dekorován zlatou hvězdou Jánošíka a nabídnuto mu bylo členství v KSČ i komunistické funkce. Václav Čiřovský odmítl a tvrdě za to zaplatil. Musel nastoupit na stavbu přehrady ve Slapech. Vyloučen byl ze všech fakult ČVUT. Později se rozhodl, že republiku s kamarádem opustí. Zrada je ale dostala a byli zatčeni a odsouzeni na 7 let těžkého žaláře do uranových dolů na Jáchymovsku. Rehabilitován byl až v roce 1964. Vysokou školu dokončil až v roce 69. Nedostatečná osvěta v souvislosti například s politickými vězni v dnešní době panu Čiřovskému vadí a proto své myšlenky sepsal. Ale nikde neslyšíte, že byli u nás lidi zavřený, že byli političtí vězňové nebo tak. A tak jsem napsal tady takovouhle brožurku jsem tady napsal, jo, aby politickým vězňům. No, a je to tady, k tomu mám nějaký, a já vždycky, když mě bylo nejhůř, tak mě políbila musa a já jsem napsal nějaké, tak to jsou taky ty básně. Mnohokrát na hranici života a smrti. Silný životní příběh pana Čiřovského na vás zanechá nesmazatelnou stopu. Jakoby se několik lidských životů vměstnalo do toho jediného. I přes drsné životní události zůstává pan Čiřovský stále optimistou a navzdory věku vyhlíží další podněty a nové události.